A Češi dnes nastupují jako strážci zlatého hetriku. Začíná finále Rusko-Česko se zahajovacími sestavami. Jágr, Vampola, Klepiš, rozsíval Mojžíš a hned první atak proti této obraně, ale že to zvládli a Klepiš posílá kotul Vampolovi do jízdy. Ten už je v útočném pásmu. Přižuje obránce Kornějev, který nastupuje s Grebeškovem. A teď je tu možnost pro Jágra. Klepiš, gól! Gól! 20 sekund a Česko vede! Výborně zapracoval v rohu Vampola. Ten puk se odrazil k úplně volnému Jágrovi a Rusové byli úplně zmatení. Zase šli ve 4 proti Jágrovi, Klepiš tam byl úplně sám. To je parádní začátek. Podívejte se, práce Vampoly. Vybojoval puk, Jágr se zbavil soupeře. Jaký strach měl Varlamov z Jágra, podívejte se, jak daleko se snažil proti němu vyjet. A ten snadno přihrál Klepišovi do prázdné brány. Třetí gól Jakuba Klepiše na tomto turnaji. Tak, když Klepiš tak skoruješ, tak by to šlo. To je začátek, 20 sekund odehráno a Česko vede ve finále 1-0. Na útočné modré a teď pozor, 2-1, Kujomin, obrovská šance. Výborně Vokoun zastavil Afinogenova. Vokoun pomůže s rozehrávkou, ale ta přihrávka nebyla úplně dobrá. Korněv a obrovská šance a teď Němec. Je Kašpar, dobré pozici, proti němu Nikolin Kašpar přidává Červenkovi a v poslední chvíli tam dostala Kvapilo, zatím postupuje sám, uvolňuje se Kvapilova střela a Varlamov bránou. Stále Frolov, jeho backhand a ještě dorážka, výborně, Vokoun byl připraven. To je obdivuhodné. Jakov je známý respektem k jiným soupeřům, k jiným lidem, ale přece jenom teď Klepišova střela, Varlamov vyráží. Hodně vedle. A Blaťák se dostane ven ze třetiny a je tam Červenka, 2-1. Ještě Blaťák. Má ho a přidávka Kašparovi. Tak teď měli Rusové štěstí. Afinogenov. Hubáček, brání Tereščenka, pozor ještě na Kujomina, Afinogenov. Stále a Vokoun teď si kontroloval tu mezírku mezi betony. Pouštějí a Afinogenov útočí a pozor, obchází Blaťáka. Už je před Vokounem, výborně. Novotný a také Gřegořek, poslední sekundy první třetiny a už musí Končar vypálit. Je to tady Gřegořek, ještě Daciuk, ale tenhle gol už nemůže platit. Tak Daciuk to podle mě nestihl, protože za brankou svítí zelené světlo a běží čas přestávky. Ale počkáme si ještě na konzultaci hlavního rozhodčího s kolegou videa. Video rozhodčím zápasu je dnes Němec Gerhard Lichtnecker. A ten teď bude mít rozhodující slovo. Já si myslím, že to nemohli stihnout, ale obvykle při vypršení času se zablokuje červené světlo, rozsvítí se zelené. Zelené světlo svítí za bránou. A jenže tam je otázka, protože samozřejmě on nezmačkne zelené světlo ve chvíli, kdy Kotouč on ho nemusí mačkat, on ho nemusí mačkat. Ale uvidíme, rozhodne video rozhodčí. Jasně. To je přesně ta situace, kdy video rozhodčí má rozhodující slovo. Obrázkem má i stovky. To je finál. Má desetiny sekundy do konce. Tady už je 0-0 a puk ještě není v síti. Teprve teď. To nebude gol. Ale počkejme si ještě na desetiny, ty budou rozhodující. Přesně. Už se rozsvítilo zelené světlo, Roberte. Ve chvíli, kdy Daciuk měl Kotouč na holi, tak už svítilo zelené světlo, což by znamenalo, že čas vypršel. Branka neplatí. Soumrak hvězd. Ten jde hned dopředu, Ovečkin pálí a Vokoun má. Koukal, jede proti Varlamovi, už je před ním. A Varlamov pokryl jeho šanci. Klepiš se nabízí do úniku, dostává přihrávku. Klepiš mířil mezi betony a Rusové přece jen jdou dopředu. Opět je tu Ovečkin na levém křídle, jeho střela, výborně Vokoun. Hubáček. A teď Frolov proti Mojžíšovi, který nemá rychlost. Frolov se obtáčí a naštěstí minul backendem a že jí dopředu. Voráček. Teď je Voráček v dobré pozici, pálí a ještě tam byl Rolinek. Neuvěřitelných složení. Voráček pálí, znovu mezi betony ještě dorážka Varlamov. Už ale přebruslil půlku hřiště. Klička na útočné modré nevyšla, ale pozor, Voráček, naštěstí Rusové se srazili a teď budou mít problémy. Rakunek. Před branku jde Rolinek. Gól! Kotouč se od Rolíkových brusí odráží, rozhodčí si půjde zatelefonovat.
ale neviděl jsem tam úmyslné kopnutí. Tohle bude platit, tohle bude platit. Finský rozhodčí Jari Levonen si podruhé v tomto zápase sundává helmu a podruhé volá video rozhodčího Němce Gerharda Lichtneckera. Kopnutí tam rozhodně nebylo, takže ten gol by měl platit. Žádné placírce nemůže být ani řeč. Nastavená brusle šikovně, samozřejmě. Ale pravidla na tohle myslí, tohle to musí být gol. Ale definitivní soud věřně rozhodčí. Tomáš Rolinek jako kapitán sám čeká a ta porada byla hodně rychlá. A branka platí, Česko vede 2-0. Tomáš Rolinek dává svůj čtvrtý gol v turnaji, poprvé při hře 5-5 a srážka Ovečkina s Jágrem a srážka dalších dvou Rusů vedla tentokrát. Tři Rusové se tam srazili. Vedla tentokrát k našemu gólu. Tři Rusové se srazili na místě. Rolinek se procpal přes obránce. To je to, o čem jsem mluvil. Naši mají víc sil, dokážou se dostat do té šance. A těžce se zvedal Fjodorov. O tomhle tom. Podívejte se. Fjodorov a Ovečkin. Tak Ovečkin trefil špatně. Ovečkin a zvládli to výborně. Marek může zaútočit. Marková střela a Varlamov připraven. Řegořek rozsíval. Koukal. To vypadá zajímavě. Kvapil, zase si udělal stahovačku. Jeho rána políbila Varlamovou vyrážičku. Ještě jeden pokus. Ale teď už pozor, rychle zpátky. Kozlov a tady je Ovečkin. Ovečkin a Vokon pokryl mezírku mezi betony. Tlak podloučí po delším čase a pozor, teď tam zůstává jeden z českých hráčů ležet uprostřed. Po nárazu do Rusa uprostřed hřiště je to Petr Koukal. Je okamžitě povolán masér. Petr Bílek už je u středového kruhu. Těžko říct, já se musím přiznat, že jsem tu srážku pořádně neviděl, sledoval jsem hru, která se odvíjela jinde. I režisér má trochu problémy, ale už našel opakovaný záběr. No tak. Tohle bylo napadení. Pokud tedy Koukal, no. Rus se taky vyhýbal. Já snažil se vyhnout, no, abychom nebyli zase spíš srážka, ale trošku nepříjemná teda. Mimo, ale Koukal to tady odnesl rozhodně hůř. Všichni čtyři rozhodčí se radí. Jágr dojel nejrychleji k tomu klubku těl uprostřed a Vampola pokračuje do útočného pásma. Jágr tam byl ztražený. Jágr opět faulovaný a teď už se bude vylučovat Vladimír Růžička. Poprvé snad na tomhle turnaji trochu rozčilený na rozhodčí. Jágr měl včera lehčí svalové problémy. Prodloužení nastoupili dvakrát. Teď si prohledeme ještě jednou ten zákrok. No, Jemelin tam šel čistě Bodyček. No, to nebyl zase tak surový zákrok, ne. Jak se zdálo potom. Buďme objektivní, tohle byl Bodyček. Ale Jemelin dostal do konce utkání. Tak teď nevím. Jemelin odchází a Rusy čeká 5minutové oslabení. Dobře, 2 minuty za podražení se dali pískat, i když se mi zdálo skutečně, že Jemelin tam šel podle všech předpisů a tohle měl být čistý Bodyček. Z toho opakovaného záběru je to docela jasné. Klepiš. Červenka bude pálit a Varlamov teď vyhrané poli. Kovalčuk pálí vedle, puk se zadu na útočné pásmo. Pozor na Ovečkina, výborně částá dorážka, okol, tyčka. Kovalčuk. Žirá se na Datsuka, je to gól. 35 sekund před koncem. Pavel Datsyuk využívá přesilovku a překonává Tomáše Vokouna. Teď to Rusové zahráli parádně, tak příšná přihrávka, kterou tam poslal Kovalčuk. Podívejte se, přesně mezi naší trojicí.
Dacuk měl ideální střeleckou pozici a nezaváhal. Tohle už ani okou nemohl stihnout. Tohle ustupování hrají Rusové výborně. Malkin včera podobným způsobem vyrovnával proti Němcům. Tak 35 sekund. Klepiš vyhrál, Němec vyhazuje a puk je bezpečně daleko. Česko vítězí ve finále mistrovství světa a zapichuje další vlajku na hokejovém Everestu. Tak to byl vpravdě horolezecký výkon téhle party, kdy jsme padali do údolí a dokázali se vždycky zachytit za nějaký bod a vyškrábat nahoru.